Takže zdarec lidi, já vás zdravím, tady je Trifart a zdravím vás u prvního takového úvodního videa ze hry Battlefield Heroes. Dneska si ukážeme tak nějak ukázku všech postav, co mám a druhy postav a jaké způsoby hraní je za ně nejlepší hrát a tak nějak všechno okolo Battlefield Heroes. Dám to tak nějak prostě do jedné kupy dneska všechno. Takže jsou tady tři druhy postav. Jedna je bazukáč neboli gunner, což je bazukáč prostě. Dále je tady komando neboli sniper a dále je tady soldier neboli obyčejný pěšák. Začneme bazukáčem. Vlastně je to normální pěšák, takový těžký, má 130 životů, pokud se nemýlím, a vlastně nosí bazuku, nebo bazuky, má bazuky a normální rotačáky nebo kulomety, jak chcete. Já používám teda tady tento kulomet, to MGčko, a ještě k tomu tady další MGčko, to je nějaký Brunos Blitzer a The Rapid. A ještě bych tady mohl mít tento laser a tady tyto dvě jsou základní. A dál tady jsou vlastně buď bomba, nějaký TNTčko, nebo si koupíte bazuku, jak chcete. To je workbench, to teďka řešit nebudem. Tady je vlastně vaše oblečení, které si můžete dokoupit, anebo prostě nějak dostat. Já mám teda tady toto jsem si všechno koupil, jinak základní vybavení. Je takový trapný, to si když tak ukážeme někdy jindy. Ale tak prostě oblečení to nějak nemusím řešit. Tady je workbench, vlastně to tady přes toto si můžete koupit prostě nějaký vylepšení a podle toho, co vám padne, tak si to prostě dáte. Já tady na tomto nemám nic. Vlastně to je celý. A vlastně, kdybyste se tak nějak báli, že to bude nuda nebo něco, tak budu to ukazovat jen tady u této postavy, tady ty věci okolo a jako workbench a takový oblečení a tak. Dál tady máme teda emoce, což tady tyto všechny jsou základní a mám vlastně jen tady tuto navíc a to je taky robot trapnej, to nebudeme řešit. A dál tady jsou potom ještě takové, jak když bonusové věci, jako jsou healy a opravy prostě vozidel. Dál tady máme teda store, což je shop, kde si můžete všechno koupit, což nebudeme řešit. Dál tady máme prostě obchod se zbraněma, kde tady toto vidím poprvé. Vypadá to celkem fajn a vlastně tady jsou ty různé oddíly, to si můžete všechno projet sami. Pak dál tady máte vlastně friends, což vlastně když je týpek, třeba tady týpek 2, když je ve hře, tak prostě dám to a dám tady 5 nebo šipku a je tam. Options, což řešit nemusíte, vlastně jestli chcete hrát, jak hraju já, to je vlastně ten taky malý čtvereček, tak to necháte takto, jinak si dáte full screen. A dál jsou tady mise, což řešit nemusíme, prostě normální mise si zvolíte to, co chcete, to, co se vám líbí, třeba prostě zabijte 5 lidí v autě, že pojedete v autě, ok, máte, prostě zabijte normálně lidi a tady zabijte taky normálně lidi a dejte score prostě nějaký a prostě normálka. Teďka jdem na soldiera, sniper si necháme jako posledního. Tak. Tak tady je to samý, tady prostě oblečení, teďka můžu ukázat maximálně tak moje zbraně, co tady mám. Tak si dáme třeba toto. No, dám si brokovnici, ať se neřekne. Vlastně, takže mám tady nějaké zbraně, co jsem si koupil, v tuto chvíli jsem si koupil vlastně M16 a tady plamenomet, jinak jsem všechno prakticky dostal, ještě jsem koupil si tady toto, ale to jsem měl jen na jeden den, takže jedno, jinak toto všechno, toto je taky na jeden den, ale toto a toto jsem dostal zadarmo, takže zkusím tuto brokovnici, to jsem ještě neskoušel. A prostě také normální zbraně, prostě každému vyhovuje něco jiného, tady je zase workbench, abilities. Abilities jsou taky celkem zajímavé, to jsou prostě takový, za každý level, no každý druhý level dostanete, jak když takový point, to je takovou hvězdičku,
a vždycky si vylepšíte nějakou abilitu, kterou chcete, což já jdu do healu, do plamenu a tady do toho, tak prostě tlesknete a toho někoho odhodí, a když je to celkem účinný proti sniperům, jinak je to úplně na hovno. Na tom bazukáčovi jedu vlastně do plusových damageů, do obrany a to je myslím vše. Jo, do speedu ještě, do speedu. Emoce, zás základní tady týto a navíc mám tady tu jsem taky dostal navždycky. A tady nějaké zas vybavení používám v tuto chvíli jen speed na autě, opravu a skok a léčení. Zas shop a to řešit nemusíme, a tady zase mise, prostě normální. Jediný, co bych vám ještě mohl říct, jako styly hraní, které můžete hrát, které hraju teda já. Zbraň na dálku normální a nějakou na blízku, jako, ale dá se hrát, že prostě ještě máte třeba takto, nebo takto, prostě 2 na dálku. Tady tato je na dálku a na blízku, tato je taká neutrální, ale tak zkusím to takto. A jako dalšího máme teda snipera, alias komando, a zase tady nějaké oblečení, nějaké nepodstatné. Můžu si dát třeba tady toto, ať změním trošku barvu pleti, tak, ale mně se to nelíbí, mně se to líbí, když mám toho kníra, takto. Tak. A tady to je vlastně, že koupil jsem si zbraně toto a i toto, tady do toho snipera jsem dal snad nejvíc peněz. A vlastně styly hraní, co tady můžete hrát, je sniperka zbraň, sniperka nůž, sniperka a nebo nůž a pistolka. A nebo nůž, jak chcete, je to celkem na vás, jak budete hrát. Mě v tuto chvíli vyhovuje pistolka a knife, zbraň. A zase workbench nemusíme řešit. Ability, to plusové damage, neviditelnost, taková bombička, speed, jed na nůž a toto je také označení. Se celkem hodí. Hele, já tady mám emoce. To ani nevím, že jsem dostal. Takže základní jsou tady táto a navíc mám teda tuhle. To je dobrá, to se mi líbí. A zase robot, takový trapný. A navíc věci, co teďka si třeba tady něco můžu dát, tak dám si Hele, proč mi zmizelo z toho? Tohle, to chci tady. Nic víc tam mít nemám, OK, emoce a tady si dáme toto. Třeba. Ne, dáme si tam třeba speed, ať se neřekne. OK, a myslím teda, že toto by byl pro dnešek všechno. Já jsem dneska chtěl vlastně jen ukázat tak nějak, co se tady dá prostě dělat. Na těch postavách prostě se toho moc ukázat nedá, prostě tady ještě si můžete otevřít čestky, když nějaké dostanete a musíte si koupit klíče, což jsou celkem mastný. A to jsem nechtěl. Tak. A to je vlastně všechno, co tady můžete dělat. Já už nevím, co bych vám k tomu dál řekl. Myslím, že pro dnešní díl by to mohlo stačit. Já jsem to chtěl natočit jen tak, ať máte takovou také první video prostě na ten kanál, jako nic složitýho a tak, a hraní bude až v příštím díle. Když tak jste měli nějaké otázky v komentářích, tak já vám je zodpovím a jako v příštím díle a bude to všechno fajn. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli se vám líbilo, like a odběr, komentář a co chcete. A doufám, že se vám bude líbit moje intro, nebo že se vám líbilo, jestli bylo vtipné, tak klidně prostě nějak komentujte, nebo jestli mám ho změnit nebo něco, napište do komentářů. Takže loučí se s váma Treefart a zatím čus.